Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Byla 19. hodina, jsme tu zpátky u nás na Svobodném vysílači. Mám tu čest u nás na Svobodném vysílači přivítat poslankyni Evropského parlamentu a zároveň členku předsednictva strany KSČM Kateřinu Konečnou. Paní Kateřino, vítejte u nás. Děkuji za pozvání, hezký večer. Než se pustíme do otázek, prozraďme si, čemu všemu se Kateřina Konečná v Evropském parlamentu věnuje, co je její doménou a jakou agendu vlastně vykonává. Kateřina Konečná je v Evropském parlamentu místopředsedkyní vyšetřovacího výboru pro měření emisí v automobilovém průmyslu, dále místopředsedkyní zvláštního výboru pro postup Unie pro povolování pesticidů, dále je členkou výboru pro životní prostředí, veřejné zdraví a bezpečnost potravin a náhradnicí ve výboru pro dopravu a cestovní ruch. Angažuje se také v parlamentních delegacích s Arménií a Azerbajdžánem, Gruzií, Čínou a zeměmi Jižní Asie, Bangladéš, Bhútán, Maledivy, Nepál, Pákistán a Srí Lanka. Kateřina Konečná je také kontaktní osobou Evropského parlamentu pro centrálu Evropského střediska pro prevenci a kontrolu nemocí, kterou v pondělí 12. listopadu ve Stockholmu otevřela v novém pracovišti. Mezi její hlavní témata patří mezinárodní dohody TTIP a CETA, palmový olej, Dieselgate, podpora pacientských organizací, přístup k léčivům, boj proti modernímu otroctví, GMO, glyfosátům. V dubnu 2017 byla Kateřině Konečné schválena historicky první zpráva o palmovém oleji v Evropském parlamentu. Vy máte ve své agendě mnoho zajímavých témat, o kterých bych si rád popovídal. Ovšem do našeho pořadu se bohužel vejde jenom několik z těchto témat a také musíme respektovat zájem posluchačů o některá témata speciálně. Ale než se dostaneme k prvnímu tématu, zeptám se vás, prozrhám, když jste se začala angažovat v politice, kolik vám vlastně tehdy bylo let? Vzpomenete si na vaše první autentické začátky v politice, co vás k ní přivedlo a proč zrovna do KSČM? Já jsem tou politikou asi žila od malička, protože samozřejmě veřejným tajemstvím, že můj otec byl tajemníkem zemědělským na okresním výboru strany tehdejším před rokem 89. Maminka se hodně angažovala v ROH a pořádala řadu táborů, takže pro mě to nebylo... Intuitivně vedli rodiče. Ale já bych neřekla, že intuitivně, já bych řekla, že bylo období, kdy jsme se i hodně o té politice hádali. Zvlášť, když mi bylo tak 16 až 18, tak jsem měla pocit, že rozumím celému světu. A vy jste byla to liberálnější křídlo? Já jsem byla to liberálnější křídlo, já jsem měla spoustu otázek a můj táta byl nicméně natolik rozumný, že vždycky říkal, že když mi on bude říkat odpovědi, takže to nebude ono. Takže mi první, než se mnou začal vést debatu, hodil na stůl 10 knížek, ať si je přečtu. A jak jsem četla, tak samozřejmě člověk docházel dál a dál. A to úplně první bylo určitě takové to opravdu politické angažmá, byla určitě válka v Jugoslávii tehdy, protože to bylo něco tak šíleného, že na evropském kontinentě se zase bojuje, válčí, umírají bezbraní nevinní lidé. De facto PiS přispěním českého státu, protože tehdejší bezletová zóna tomu napomohla, tak to bylo takové to první, když jsem si říkala do prčic, tohle ne. A druhé potom bylo, když jsem nastoupila tady do školy do Brna a té době se hodně, hodně mluvilo o placení školného. A já už tehdy v tom Brně, když jsem tady byla, jsem si vlastně na tu školu musela přivydělávat, protože jsem prostě nepocházela z poměru, které by umožňovaly si tady žít standardní vysokoškolský život. Takže jsem se musela starat sama o sobě a vůbec jsem si nedovedla představit, že bych musela třeba ještě další 3000 měsíčně si někde vydělat, nebo že bych si měla vzít nějakou půjčku, kterou potom, když tu školu dokončím, budu dalších 30 let splácet. To mi přišlo prostě absurdní. Dovedla jste si tehdy vůbec představit, když jste maturovala na gymnáziu, tehdy ještě v Novém Jičíně v roce 99, kdy vlastně probíhala ta válka ohledně Slobodana Miloševiče, ohledně Jugoslávie, ohledně Srbska proti Srbsku a ve prospěch Kosova a tak dále, tak tehdy představit, že se ve 33 letech vyšvihnete až na post europoslankyně, kdyby vám to tehdy nikdo řekl, věřila byste mu to? Vůbec ne, vůbec ne. Já jsem byla takový ten naiva, který měl pocit, že jako může měnit svět, ale může ho měnit z domu. Ale naštěstí jsem měla velké štěstí. Já mám obecně v životě velké štěstí na lidi kolem sebe. Já i teď tady v Evropském parlamentu mám skvělý tým spolupracovníků kolem sebe. Velmi často jsou to daleko inteligentnější lidi, než jsem já sama, ale to mám ráda, když ta oponentura, ta diskuze je prostě tak, jak má být. A i tehdy jsem vlastně měla kolem sebe lidi, kteří mě nicméně postupnými kroky, protože já jsem to do hlava, nejde to tak, jakože řeknou a já to udělám. Tak přivedli na tu myšlenku, že jestli chci ty věci opravdu měnit, takže je prostě musím měnit od z místa, ze kterých se měnit dají.
A vlastně to způsobilo tu moji první kandidaturu do poslanecké sněmovny. A i ten Evropský parlament byl konec konců takovým vyústěním toho, že jsem tvrdohlavě byla naštvaná, co nám z té Evropy přichází do České republiky. A jak je to jako blbý a jak tam řeší samý jako blbosti. Nebo ne samé, ale co jsme třeba řešili v životním prostředí, jak to třeba neodpovídá české legislativě a podobně. A tak mi bylo opět řečeno, tak si to běž zkusit měnit z té Evropy. A to byl vlastně ten impuls mé kandidatury do Evropského parlamentu v roce 2014, kdy jsem se stala lídrem. Já jsem kandidovala ve všech volbách, ale nikdy to nebylo v podstatě na volitelném místě. Vždycky to bylo spíš taková podpora té kandidáce. Ale ten rok 2014 byl potom vyvrcholením toho, tak si to pojď zkusit měnit a když máš pocit, že je to tak špatně, tak běž dokázat, co umíš. Tak si to teda zkusila. A když jste si to zkusila, co jste můžete zkonstatovat, co se vám povedlo, co se vám nepovedlo, když byste měli teda zhodnotit ty 4 roky v Europarlamentu do toho roku 2018, to budou toho, za chvíli to bude 5 let, v roce 2019, kdy budou další eurovolby. Troufnete si ještě na další volební období, když tedy zhodnotíte všechno to, co jste udělala, neudělala, co se vám povedlo, nepovedlo? Nejde o to vůbec, na co si troufnu. Každá ženská vám řekne, že si troufne na spoustu věcí, o kterých vy muži nemáte ani potuchy, když bych to převedla na humornou notu. Například. Ale jde samozřejmě o to, jestli bude ta poptávka, stranická poptávka, a potom, abych tu kandidátku dál vedla. Já jsem před 5 lety slíbila členům strany jednu věc, protože je fakt, že s tou jsem se potýkala hodně v té kampani 2014, že vlastně nevěděli, co europoslanci dělají celých těch 5 let. A myslím, že se mi to docela povedlo minimálně té členské základně, ale snažím se samozřejmě i na Facebooku a na sociálních sítích velmi intenzivně. Já mám jedna z mála, myslím si, že mám nejvíc followerů na Facebooku stranických, jakoby, když to vezmu prostě lidí, kteří tam jsou, takže přesto sdělovat své názory. Ale i dovnitř do té strany vydávám jednou za 3 měsíce takové noviny, kde informuji o své práci, vydáváme v Halo novinách Evropu zleva každý měsíc, vydávám elektronický biletin a tak dál a tak dál. Takže tenhle úkol si troufnu říct, že se mi jako dovnitř té strany snad povedl, aspoň mám i ty reakce takové. To, na co jsem nicméně narazila v Evropském parlamentu, a mrzí mě to moc, protože si myslím, že jsou věci, které se prostě dají měnit, jenom musí být vůle, a já ji nevidím z České republiky, je to, že za spoustu těch problémů, za které kritizujeme Brusel, si můžeme v konečném důsledku sami. Já jsem velmi často narazila na to, že už když nám to přišlo do Evropského parlamentu, což je téměř ta závěrečná fáze třeba projednávání těch legislativních aktů, když už je to napsané, takže tam jsou prostě problémy, které by to mohlo v České republice vyvolat. Velmi těžko se potom hasí a přitom stačilo třeba si to uvědomit 2 roky dopředu a v rámci vyjednávání a přípravy té legislativy včas zasáhnout, tak jak to umí například Poláci nebo Slováci. My tohle jsme se za 14 let v Evropské unii nenaučili. Já mám občas pocit, že ti naši ministři si dělají takové alibi, jako je to jednodušší říct, že za to může Brusel, ale troufnu si říct, že možná víc jak 50% problémů si způsobujeme v evropské legislativě úplně sami svojí nečinností, respektive způsobuje je vláda svojí nečinností. Tak to je slovo do pranice, uvidíme, jestli se k nějakým příkladům eventuálně ještě dnes dostaneme. Každopádně my nemáme tolik času, bohužel, milí posluchači. Kateřina Konečná určitě v novém roce si nás udělá času více v rámci eurovoleb. Jaký je vlastně život europoslance, když jste poprvé vstoupila do úřadu? Měla jste zkušenosti samozřejmě s národní politikou, což jste konec konců zmínila v rámci poslanecké sněmovny. V České poslanecké sněmovně, v čem se liší ta mezinárodní politika, speciálně tady v Evropské unii, když jste přišla, byla jste nováčkem, co vás zaujalo, co vás naopak nějakým způsobem vylekalo, pokud něco takového vůbec bylo? Já jsem měla to obrovskou příležitost už v roce 2003-2004 v těch předvstupových jednáních, tak tehdy už byli vlastně kooptováni z Českého parlamentu do Evropského parlamentu poslanci, tehdy v tom počtu 24 lidí, protože tehdy jsme ještě měli 24 mandátů. A já jsem měla to štěstí být mezi nima, takže pro mě ta budova nebyla úplně nová, ale z druhé strany je v ní mnoho, mnoho nového, a co asi každého překvapí, je kvantum práce, které, když chcete tu práci dělat dobře a poctivě, v Evropském parlamentu máte. Myslím, že řeknete kvantum úředníků, ale kvantum práce. S těmi úředníky se potkáváte až časem, ale první, co na vás spadne, je neskutečné množství a jsou to 100 stránkové, 1000 stránkové dokumenty, které musíte
chcete prostudovat, ke kterým se vyjadřujete, a jsou jich desítky. A mě to teda baví, já si nestěžuju, protože mě ta práce baví v tom, že vím, snad jsem se i naučila ze 4 roky, jak některé věci měnit a jak postupovat, ale z druhé strany proti třeba české poslanecké sněmovně je to fakt o úroveň někde jinde. Prostě, a teď vůbec nechci zhazovat práci svých kolegů v poslanecké sněmovně, protože si moc vážím, ale prostě ty evropské směrnice, evropské nařízení mají úplně jiný rozměr. A co je ta druhá věc, která vás překvapí, je, že to tam není tak stranicky vyhrocené. Tam si málo kdy už u těch konkrétních jednání někdo hraje na to, ty jsi komunistka, s tebou se bavit nebudeme, tak jak jsme to bohužel mohli vidět u některých kolegů v české poslanecké sněmovně, taková ta hloupost, když nemám argumenty, napálím tě za to, že jsi komunistka. Tam to takhle nefunguje. Tam prostě buď to si u těch kolegů vytvoříte nějaký obraz toho, že s váma chtějí diskutovat a chtějí vám třeba i pomoct v některých věcech, nebo minimálně chtějí bavit, a nebo ne, a to je hodně velký rozdíl proti tomu, co třeba zažíváme tady. Tam to není tak, že když Kateřina Konečná dá pozměňující návrh, tak nebude schválen, protože ho navrhla Kateřina Konečná. Váš život je jistě hektičtější, když musíte vaší práci dělit mezi agendou v České republice a evropskou agendou. Spousta lidí má ale za to, a i mně to občas tak připadá, že se z řady europoslanců stávají jacísi anonymní emisaři, znášející se kdesi v nedohlednu. A není to ani tak tou vzdáleností Bruselu, ale když se pohybujete měsíce a roky v labyrintech chodeb bruselských vládních budov, ztrácíte přirozené sepětí, jak si s národem, který vás do té Evropské unie delegoval, a europoslanci se proměňují do podoby jakýchsi eurolidí prosazujících spíše zájmy centralizované Evropské unie než vlastních národních států, že jak si podléháte té iluzi řešit ty podstatné v úvozovkách obrovské, velké, důležité věci Evropské unie, než se zdržovat těmi malými, méně důležitými, podřadnějšími národními zájmy. Jak se na to díváte vy? Přesně naopak. Já mám, jak jsem řekla na začátku, já mám za prvé strašné, myslím vás konkrétně, myslím europoslance jako celé. Strašné štěstí, jo? Na lidi. Já nevím, jak to dělají ostatní. To je, víte co, tak váš subjektivní pocit, nejde, jak to dělají ostatní. Tak jak v české poslanecké sněmovně jsem za tu dobu, co jsem tam působila, zažili lidi, kteří si to tam chodili odsedět, a lidi, kteří se té práci fakt věnovali naplno, tak úplně stejně je to v Evropském parlamentu. A stejně je to taky v tom, když chcete zmizet z toho českého pojetí, anebo když v něm chcete být. A já tím, jak mám to štěstí na lidi kolem sebe, tak a mám spoustu skvělých asistentů i tady v České republice, tak oni mi organizují neskutečné množství práce i tady. Já myslím, že jsem projela téměř všechny kraje, řadu míst. Troufnu si říct velmi odvážně, že nikdo nemůže říct, že by chtěl, abych za nima přijela na besedu, a já jsem to neudělala. Nejde to v čase za týden nebo za 14 dnů, to uznává můj diář, je plný většinou na půl roku dopředu. Vlastní zkušenost, ano. Ale z druhé strany vždycky se ten čas najde, a pro mě je to hlavně, a možná proto, já nevím, jestli to člověk o sobě může říct, ale pevně troufnu si říct, že můžu říct, že jsem pořád normální, je to, že já na těch výjezdech, které dělám do měst, do krajů, a potkávám se tam, protože ty výjezdy mají vždycky takovou tu oficiální část, setkání někde na městech, pak případně nějaký podnik nebo nějaká jiná organizace, a večer to vždycky končí debatou s lidma, tak mi to moc nabíjí. Já bych vlastně bez toho si tu práci vůbec nedovedla představit, protože zaprvé vás to vrací do té reality, to znamená, vám to říká ty konkrétní problémy těch lidí, když se s nimi bavíte. A za druhé vám to dává neskutečné množství energie, kterou potom ztrácíte velmi rychle v tom labirintu těch budov, kde je to prostě už daleko méně osobní a už si tam každý tak nějak, pardon, trošku hraje na svém písečku. Ale já ani za ty 4 roky jsem se rozhodně nestala ani eurofederalistou, ani eurooptimistou, spíš naopak. To, když jsem kritizovala, že jako Češi si občas přiděláváme problémy, tak to neznamená, že nevidím 1001 problém v samotném struktuře, do které se Evropská unie dostala, a myslím si, že máme možná posledních 5 let před sebou v tom příštím funkčním období na to, abychom to velmi rázně ztransformovali
zastavili a změnili, protože jinak nemá šanci ta instituce vlastně vydržet déle. Možná ji budou chvíli ještě držet úředníci, kterých jsou tam opravdu tisíce, ale rozhodně to nebude politické zadání. A myslím si, že ale je to o tom, že v tuhle chvíli tam jsme a měli bychom co nejlépe bojovat za zájmy českých občanů, ani ne české vlády, ale českých občanů. A zároveň bychom se měli co nejlépe a nejvíc snažit o to, abychom ty nesmysly, které se tam občas vyskytují, prostě jim byli schopni zabránit už v začátku a vůbec s nimi nestráceli čas a vůbec je nemuseli řešit, protože například to, jak nikým nevolená komise rozhoduje, jak se daleko častěji schází s různými korporacemi místo, aby vyslyšela názory občanů, to, jak Evropská občanská iniciativa jako takzvaně úžasný model participace občanů na veřejném dění vlastně vůbec nikým nemusí být brána na té komisi. To jsou prostě obrovské chyby, které děláme. Stejně tak, jako děláme řadu velkých chyb v tom, že tu legislativu velmi často, bohužel, ovlivňují různé lobbystické zájmy a těch je v Bruselu opravdu hodně a ne vždy je to ku prospěchu věci a občanů těch zemí a my místo toho, abychom třeba snižovali tu možnou míru toho ovlivnění, tak ji prostě necháváme plynout a zavíráme před ní, nebo většina mých kolegů před ní zavírá oči a tohle je třeba věc, která mi hodně vadí. Hovoří stále ještě normální místo předsedkyně strany KSČM a také poslankyně Evropského parlamentu Kateřina Konečná. Aby vás zdraví, vážení posluchači ze Svobodného vysílače. Posloucháte Hovory u Klápozně, se zdraví vás Vítek a po písničce pokračujeme dále už prvním tématem. Hezký večer a příjemný poslech. Místopředsedkyně strany KSČM a také europoslankyně Kateřina Konečná je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Pojďme se podívat na první téma, které rezonuje napříč společností i mediálním prostorem, a tím jsou globální pakty o migraci a uprchlících. Česká vláda totiž ve středu 7. listopadu 2018 odmítla globální pakt OSN o migraci. Kromě Spojených států od tohoto globálního paktu dávají ruce pryč postupně i Maďarsko a Rakousko, které v něm spatřují ohrožení bezpečnostních zájmů a suverenity vlastní země. Kritika se také začíná ozývat z Německa, Polska, Chorvatska, Slovinska, Dánska, také už Bulharska a nyní i Česká republika tento pakt odmítá. Mimochodem na 7. listopadu připadá i výročí VŘSR, ale s tím asi nemají společného datum odmítnutí těch globálních paktů, ale myslíte, že vládní krize kolem syna premiéra Andreje Babiše nějak výrazně stíží odstoupení od těchto globálních paktů? Tak předně bych chtěla říct, že k tomu, aby se vláda tímto globálním paktem vůbec zabývala, tak na to mají velký podíl komunističtí poslanci. Zdeněk Ondráček to téma otevřel na podzim tohoto roku ve sněmovně, někdy tuším září, a teď mě neberte za slovo. Já nevím, jestli to právě otevřela SPD 19. září právě toto téma. Ne, Zdeněk Ondráček tehdy možná to otevřela SPD, ale Zdeněk Ondráček přijal to usnesení nebo navrhl to usnesení, že chceme za každou cenu, aby o tom vláda jednala a to stanovisko vlády, aby poslanci znali. On si to téma nesl celou dobu, odpracoval si ho velmi silně, musím říct. A jsem moc ráda, že tentokrát ta vláda zareagovala, jak zareagovala, poměrně vlastně tak, jak ji ta sněmovna určila. A vlastně ta debata se ale, a to je podle mě to nejpozitivnější na tom všem, rozvířila i v té společnosti, protože ono občas v poslanecké sněmovně dojde k tomu, že se třeba něco i povede, nebo něco vláda udělá, nelíbí se vám to, ale ono se to vlastně moc dál z malostranských chodeb nedostane. A tohle je určitě věc, která se ven dostala a je to moc dobře. Já myslím, že to hlasování vlády vlastně bylo odrazem toho usnesení mého kolegy Ondráčka, který s ním přišel a který tehdy si ho velmi silně prosadil. I v rámci toho, že jsme tolerovali vládu nebo tolerujeme vládu, tak vlastně to byla taková trošku nátlakovka. Musím říct, že velmi, velmi povedená, protože je určitě dobře, že k tomu Česká republika zaujala stanovisko. Vy jste v souvislosti s globálními pakty ve středu 12. září 2018 hlasovala proti návrhu na potrestání Maďarska, které se 6. září usneslo, že z těchto globálních paktů hodlá vystoupit. Není tohle právě ta ingerence Evropské unie do čistě národních otázek, o kterých by si měly jednotlivé národní vlády rozhodovat sami? Nebo jaký signál jste vyslala tímto vaším správným hlasováním proti návrhu potrestání
potrestání Maďarska v souvislosti s globálními pakty? Tak ono to nebylo, to potrestání Maďarska nebylo samozřejmě pouze v souvislosti s vypovězením globálního paktu nebo s tím nepřipojením se k té úmluvě, neakceptací té úmluvy. Tam byla řada dalších věcí, za které Maďarsko dlouhodobě Evropská unie kritizuje, to je přístup k migraci a řada, tam se to jako kupilo, ono to dlouho trvalo. A především šlo o to, že vlastně Evropský parlament vyzval, aby byl aktivován ten článek, který je možné nakonec využít, takže třeba Maďarsko je možné zbavit i hlasovacích práv. Byť jsme všichni věděli, že tohle ostatní členové rady, protože tomu by to muselo být jakoby jednomyslně schváleno, na to nepřistoupí, že Poláci třeba se k tomu nikdy nepřidají, nevím, jak by se k tomu chovala Česká republika, ale že prostě na to podporu nenajde, tak přesto měli mý kolegové, někteří europoslanci, pocit, že teď jsme to teda Maďarům nandali, tak a musím říct, že je to věc, která mi obecně hodně vadí v Evropském parlamentu, protože my samozřejmě máme právo se vyjadřovat tak, jak Český parlament k řadě problematik, ale pak jsou věci, které by měly zůstat čistě v kompetenci a suverenitě členských států. Dokonce já si myslím, že by jich mělo být víc, než jich dneska je. To znamená více suverenity do rukou členských států, než do rukou Evropské unie, nebo než těch rozhodovacích pravomocí do rukou Evropské unie. A my obecně jsme se vždycky přikláněli k tomu, že to, co se stalo v Evropském parlamentu, to není řešení, že řešení má být dialog s tou vládou, pokud se nám něco nelíbí, co dělá, ale rozhodně ne trestání. Ten trest by měl být to úplně konečné a tam si myslím, že Maďarsko rozhodně nedošlo. A samozřejmě je to i o tom, že něco podobného může velmi záhy, protože dneska se bavíme o Polsku, ale může potkat i Českou republiku a já prostě nesouhlasím s tím, aby do vnitřních záležitostí země a do toho, jak si například uspořádá svoji bezpečnostní politiku, jaké úmluvy, smlouvy bude či nebude ratifikovat, zasahoval kdokoliv, kdo má pocit, že se ho to týká a teď má nějaký nástroj k tomu, aby zasáhnout mohl. Prostě to je začátek konce Evropské unie, pokud se takto chceme chovat, protože to úplně smazává to, proč vlastně ta Evropská unie, nebo podstatu, ale to, co tvrdí dlouhodobě, že je to systém 28, ale suverénních států, kteří mají právo si udržet své kompetence v řadě oblastí a nemá nikdo z Bruselu právo rozhodovat o tom, jestli si myslí, že ten politický vývoj v té zemi je správný či nikoliv. A není to pro vás tak trošku deziluze, nebo zeptám se takto. Nepřipadáte si v tomto názoru tak nějak trošku odsamoceně v křídle, pod které v Evropské unii spadáte, myslím, frakci Evropské sjednocené a zelené levice. Vždyť právě europoslankyně za holandské zelené Judith Sargentini navrhla potrestání Maďarska 12. září, proti kterému jste správně hlasovala. A právě zelení politici jsou největšími zastánci migrace a jakéhosi výtažského humanismu. Proto jsem se ptal právě, jestli se necítíte v tomto křídle tak trochu osamoceně. Tak pozor, oni jsou jako dvě frakce. Zelená frakce a pak je naše Evropská sjednocená levice, zelená severská levice. To paní europoslankyně není mou kolegyní ve frakci. Nicméně ano, i v naší frakci se našlo řada kolegů, kteří hlasovali pro vlastně odebrání těch hlasovacích práv, respektive pro tu rezoluci o Maďarsku. Ale my jsme, a to je podstata frakce Evropské sjednocené levice, ve které jsme, my jsme frakce konfederální. To znamená, my nemáme to, co mají ostatní všechny frakce v Evropském parlamentu, že se na něčem dohodnou a pak je třeba problém, když hlasujete jinak. U nás je to tak, že ne, že si každý může dělat, co chceme, my ty věci konzultujeme. Tam, kde máme společný postup, tak ho máme, ale nikdo vás nesoudí za to, že máte jiný názor nebo jiný postoj k řešení některých věcí. To se třeba týká i jádra, jaderné problematiky nebo dostavby třeba jaderných elektráren, protože tam naše ta část, ta zelená severská část je velmi protijaderná a oni vědí, že my jsme naopak pro to, aby to jádro bylo bráno jako možný zdroj a nikdy nám to nikdo z nich nevyčetl, nikdo se na nás, nikdo z nich nemračil a tak to bylo i u toho Maďarska. Prostě tam ty věci jsou dány, takže my se jim samozřejmě v rámci debaty uvnitř frakce snažíme vysvětlit,
vysvětlovat to, proč se třeba chováme, jak se chováme. Oni se nám snaží vysvětlovat, proč si třeba nemyslí, že je to správně, ale skončí to přátelskou debatou a není to o tom, Ježíš Maria, ty si hlasovala a teď z toho budeš mít nějaký následky. Vůbec. No, přece jenom v těch 200 poslancích je to poněkud komornější atmosféra než těch 751 členech Evropského parlamentu, že přece jenom, tak tam asi je ta atmosféra trošku jako jaksi anonymizovanější. Já teda musím říct, že docela jim atmosféru teď v České poslanecké sněmovně nezávidím, já tam ještě občas zabrousím a za nás tam asi byla trochu jiná ještě, ale to je každý, jak si to udělá, takový to má, ale spíš v tom Evropském parlamentu opravdu tam v podstatě znáte kolegy z výboru, ve kterých pracujete, protože s nima třeba trávíte občas i noci, pracovní noci, protože třeba když probíhá trialog k nějakému nařízení nebo směrnici, tak už jsem zažila trialogy, které třeba probíhaly od 7 večer do 6 do rána, takže tam potom s těmi svými spolu kolegy, spolu zpravodají z toho výboru, sedíte opravdu třeba 12 hodin na jednání a těch nocí je několik. Takže v tomhle pohledu je to o tom, že víc vnímáte lidi ze svého výboru a samozřejmě ze své politické skupiny. Nás je ve frakci Evropské sjednocené levice 52 z 18 států a myslím si, že je to jako v podstatě, nebo ze 14 států, omlouvám se, a je to moc fajn, protože my opravdu tu konfederálnost vedeme i v tom míře té diskuze, kterou vedeme. To znamená, jsou samozřejmě věci, na kterých se absolutně shodujeme v naší politické skupině, jako je odmítání smluv o volném obchodu, které prostě jediný dopad, který budou mít, bude dopad na občany těch členských států a rozhodně přináší spoustu výhod nadnárodním korporacím v tom, jak ještě více zbídačovat tu společnost. Samozřejmě se shodneme na demilitarizaci Evropy a na tom, že nechceme žádnou evropskou armádu, nechceme zvyšování zbrojních výdajů. Shodneme se také na tom, že si myslíme, že europoslancům by se měl snížit plat, například teď je to velké téma v České republice. My jako Evropská sjednocená levice jsme vlastně podávali pozměňující návrh, kde se hlasovalo o snížení našich platů, bohužel to neprošlo. Shodneme se na věcech týkající se řady třeba ekologických opatření a pak jsou ty věci, na kterých se neshodneme a o nich prostě pouze vedeme tu debatu. Hledáme tu minimální schodu v programu, ale tam, kde prostě nepřichází, tak ji netlačíme na sílu. Vy tady hovoříte o spoustě tématech, já bych reagoval asi na 10 z nich, ale bohužel nemáme tolik času. Já se vás zeptám jenom ohledně NATO, protože ministři obrany NATO měli konferenci v Bruselu ve čtvrtek a pátek 7. a 8. června 2018, na které se jednalo o spolupráci mezi NATO a Evropskou unií. A této schůzky se účastnila i šéfka unijní diplomacie, také šéfka bezpečnostní politiky Evropské unie Federica Mogheriniová. To je přesně ta Federica Mogheriniová, která prohlásila, že politický islám patří do budoucího obrazu Evropy, mimochodem. A Evropská unie a NATO jednali o tom, jak zlepšit možnosti rychlých přesunů vojenských sil NATO po evropském kontinentu. Proč komunisté ostře neprotestují proti takovéto spolupráci organizace, která je jaksi hlavním zahraničním svalem americké armády prosazující americké zájmy po světě ve stylu Pax Americana? Já bych neřekla, že ostře neprotestují. My jako opravdu jako frakce máme velmi silný a tam se teda opravdu shodujeme jednotně velmi silný vyhraněný postoj vůči NATO a obecně vůči nějaké, když ne NATO, tak nová evropská armáda a tak dále. To je právě jeden z těch 7 bodů, pardon, že vás přerušovalo, to je právě jeden z těch 7 bodů, kterými jste podmiňovali toleranci vládní koalice ČSSD, ANO, hnutí ANO, tím, že v podstatě byl vypuštěn onen bod, který zamezoval rozšíření zahraničních misí NATO a tak podobně. Výsledkem bylo právě úmrtí 4 vojáků v Afghánistánu a tak dále. A to bylo 7 bodů, ze kterých byl vypuštěn ten požadavek na snížení, respektive nerozšířování zahraničních misí NATO České republice. 11. červenec, vyjadřování toleranci vládě. Tak ono jde určitě to, abych neřekla, že výsledkem toho byly 4 mrtví toho našeho vypuštění nebo nevypuštění, ale to bych si netroufla říct. Na druhou stranu to, že my dlouhodobě tvrdíme jako KSČM a to spíš výsledkem toho, že KSČM se jakkoliv nepodílí na vládě a opravdu jednou jedinkrát tolerančně hlasovala pro to, aby ta vláda vznikla, aby se ta politická situace v České republice uklidnila, tak bylo to, že se prostě neshodneme na zahraničně bezpečnostních otázkách. A myslím si, že se to o nás obecně ví, že nám nikdo nevnucuje nic jiného a tak to postupujeme i na té evropské úrovni, protože například navyšování výdajů na zbrojení a na investice a na výzkum zbrojařských firem, to je prostě evergreen
rodin, který se objevuje v každém dalším evropském rozpočtu. Je to jeden z velmi silných důvodů, proč pro něj nikdy nemůžeme hlasovat, protože ve chvíli, kdy se nám otvírají nůžky v členských státech, vemte si jenom Českou republiku, téměř 1 000 000 lidí v chudobě, 800 tisíc lidí v exekuci a my se budeme tvářit, že máme dostatek peněz na to, abychom je vyhazovali na hrátky zbrojních lobby, které následně financují různé politické kampaně, no tak to teda jako fakt ne. A stejně tak se samozřejmě stavíme k tomu, jak na to v tuhle chvíli vnímá svoje, ať už posilování rozpočtu, já musím říct, že pro mě bylo šílené sdělení pana premiéra minulý týden, tuším, nebo tento týden, ještě my spolu děláme ten rozhovor, tak v pondělí, nebo v neděli, to bylo, jsem jela do Prahy, tak si to pamatuju, na D1 mi to někdo sdělil v rozhlase, tak v noci, takže jako Česká republika je schopná splnit svůj závazek navýšení na 2% v rámci jakoby zbrojních výdajů. Jako ve chvíli, kdy víme, že nám chybí 3% HDP ve zdravotnictví, ve chvíli, kdy víme, že tady lidé dostávají plat, ze kterého nejsou schopni uživit své rodiny, ve chvíli, kdy podporujeme, já nevím, kolik desítek tisíc dětí a musíme jim platit školní obědy, protože jejich rodiče na to nemají, tak se bavit o tom, že chceme zvyšovat zbrojní výdaje, to je prostě, jako možná se chtěl pan premiér někomu zalíbit, ale myslím si, že občané České republiky tohle vnímají úplně jinak a že by byli daleko radši, aby třeba těch 0,8% tuším, které nám dneska chybí, tak jsme věnovali právě například na kvalitnější, lepší, účinnější léčbu, abychom nemuseli dělat sbírky, víčka a podobné nesmysly, ale aby opravdu pojišťovna zaplatila to, co zaplatit má. Možná to jsou právě ty skupiny, které se snaží premiéra České republiky sestatit se židle, zbrojářská lobby určitá, to bychom tu vedli určité spekulace, ale abychom se příliš nezdržovali, protože už nám nezbývá příliš času do konce, tak Evropská unie hodlá vybudovat evropskou síť ověřovat informací, která bude do značné míry vycházet z projektu International Fact Checking Network. Tuto organizaci přitom založil americký Poynter's Institute, který je od roku 2015 financovaný například Open Society Foundation George Sereše nebo National Endowment for Democracy, čili NET americký, ale sponzorem je i Google a také Bill and Melinda Gates Foundation, nadace rodiny zakladatele Microsoftu. Nehrozí podle vás nebezpečí v Evropské unii ohledně monopolizace nebo certifikace těch správných v úzovkách informací, které budou konformní a servilní k Evropské unii a ostatní jaksi kritické názory budou vyřazeny z těchto takzvaně ověřených informací, případně označené jako hoaxy, fake news, dezinformace, případně proruské, známe to všichni, nevyvolávají právě tato různá opatření Evropské komise, Evropské unie, právě ty nepřátelské nálady nebo antagonistické nálady mnoha lidí v Evropské unii. Určitě je to jeden z těch důvodů a ono to není jen to usnesení Evropského parlamentu, o kterém se hlasovalo v dubnu letošního roku, a které vlastně říkalo ano, pojďme podporovat občanskou společnost a ono se v něm konkrétně říká, že ten nástroj má být konkrétně zaměřen na projekty a iniciativy, které prosazují evropské hodnoty na místní vnitrostátní úrovni. Ono to mělo dvě roviny. Jedna je ta, že Evropská unie poměrně hodně peněz věnuje mimo Evropskou unii právě na prosazování nějakých hodnot a tak si uvědomili, že doma nic nemají a zároveň samozřejmě to má ten punc i pro mě, to byl jeden z důvodů, proč jsme proto nechtěli hlasovat, to byl ten, že jako kdo nám bude říkat, co jsou ty správné evropské hodnoty, kdo nám bude říkat, co vlastně si máme myslet, tak jako dostáváme se zpátky do Orwellovy doby, fakt to všichni chceme. Já bych řekla, že ale bohužel tohle bylo třeba jenom usnesení, to nemá žádnou právní legitimitu, ale to, co následně bylo schváleno ohledně vlastně omezení internetu a vůbec vyhledávačů a všeho dalšího v Evropském parlamentu, tak to si myslím, že už může mít konkrétní dopad právě na to, aby lidé měli přístup ke všem informacím, protože ten internet se dneska stává médiem, kde prostě lidé ve chvíli, kdy mají chvíli času, tak si ty informace dohledávají a já jsem přesvědčena o tom, že by tu možnost měli mít zachováno. Já si nemyslím na rozdíl od svých některých kolegů, kteří za to tak horují, že by občané České republiky byli hloupí,
koupí. Já si myslím, že jsou velmi inteligentní a myslím, že si umí najít ty informace tak, aby byli schopni porovnat. Rozhodně nejsou ti, kteří věří většinově nějakým dezinformacím, ale to, že za dezinformace občas někteří politici, zvlášť z té pravé strany spektra, považují i zcela relevantní informace, které se jim prostě jenom zrovna nehodí do krámu. To je prostě fakt. Ale kdo má právo jako říkat, co je vlastně správné, abychom si mysleli to opravdu? Si myslíme, že ti lidi jsou tak jako neinteligentní, že nejsou schopni to poznat. A tohle usnesení vlastně bylo jenom jedním z dalších nástrojů, protože ta tendence toho tam je. Ona konec konců Evropská komise má zřízený nějaký ten svůj odbor pro vyhledávání fake news a podobně. A teď se o tom hodně mluví a různě se dělají různé servery, které vám budou říkat ano, ne a tak dál. Já myslím, že nejlepší obrana proti dezinformacím je nechat ten internet svobodný a otevřený tak, aby tam bylo možné najít všechny informace, aby měli ti lidé svobodně možnost si ty informace porovnat, posoudit je a vyvodit z nich závěry. Já věřím, že tohle jsou Češi schopní a nevidím jediný důvod, proč bychom měli zřizovat nějaké další instituce nebo dávat nějaké speciální finanční prostředky některým neziskovým organizacím. Oba dobře víme, i naši posluchači vědí, jak by to s tím rozdělováním peněz nakonec bylo k tomu, aby nám říkali, co si máme myslet. K tomu rozdělování peněz, to jste mi přesně krásně nahrála na smeč, jednu z posledních otázek, protože kromě tohoto institutu pro takzvané certifikované ověřené správné informace schválil Europarlament návrh zákona, podle kterého bude Evropská komise udělovat granty na provozní náklady politickým neziskovkám. Jedná se doslova o usnesení Evropského parlamentu o nutnosti zřídit nástroj pro evropské hodnoty na podporu organizací občanské společnosti, které prosazují základní hodnoty v rámci Evropské unie na místní a vnitrostátní úrovni. Tečka. Máme tomu rozumět tak, že si chce Evropská unie pěstovat, zaplatit ty neziskovky, které budou Evropskou unii chválit a podporovat. Já tomu tak rozumím, bohužel. Já jako v tom jiný východisko nevidím. Jak jsem říkala, on tam ten průvodní impuls, oni ho tam i uvádí v tom zdůvodnění, byl ten, že takto působíme ve třetích zemích a že vlastně se zjistilo, že nemáme žádný nástroj v rámci Evropské unie. Kéž bychom ty peníze, které chceme dávat tady na ten nástroj, dali občanům třeba k tomu, aby měli silnější možnost, právo se vyjadřovat k různým iniciativám, které z Evropské komise přichází, to znamená té občanské iniciativy, která by následně byla třeba nebo na jejímž výsledku by byla komise závislá, to znamená, musela by rozhodnout podle toho, jak to občané chtějí. A věřte mi, že dneska sehnat ten milion nebo 3 miliony podpisů je fakt problém, protože to je z různých zemí, různý počet a podobně. A nakonec, když vlastně to seženete, tak ta Evropská komise s tím nemusí dělat v podstatě nic, tak je to podle mě přesně ta ukázka toho, jako vy lidi jste až někde. Tak jež bychom tyhle peníze uměli investovat do toho, aby se například ta Evropská občanská iniciativa rozšířila daleko víc, aby jsme jí dali daleko větší důraz, váhu, aby se mohla konat k řadě dalších témat, které jsou klíčové pro budoucnost Evropské unie. A určitě by to bylo lépe vynaložené peníze, než jet spát organizacím, které budou správně vědět, co nám říkat a budou nám to říkat a bude to přesně ta, jak jsem řekla na začátku, podle mě orwellovská doba, kdy jako jenom něco bude to správné a všichni ostatní budeme teda hlupáci, tak já se to hlupáka budu považovat taky přesně dál, pevně věřím, budu vyhledávat ty informace i na internetu, byť mi to poté, co i bohužel kolegové z Evropského parlamentu rozhodli, naše frakce teda proti tomu protestovala, ale bylo nás málo, ale co kolegové těch velkých frakcí lidovců a socialistů rozhodli v Evropském parlamentu, tak bude možná vyhledávání daleko, daleko složitější a myslím si, že to povede k jedinému, že řada těch menších serverů třeba nebude mít finanční prostředky na to, aby mohla dále působit, což mi přijde opravdu líto. Vidíte, to je takový paradox dnešní doby, kdy komunisté, na které každý nadává, potlačovali svobodu, tak bojují právě za svobodu internetu a svobodu slova a tak podobně. A ti demokraté, kteří bojovali za tu svobodu v roce 1989, to jsou určité reminiscence i na výročí, které dnes slavíme, téměř kulaté, příští rok to bude kulaté výročí, tak ti demokraté, kteří bojovali za tu svobodu slova, tak to jsou ti, kteří se snaží nějakým způsobem zadusit nějakou svobodu slova, pluralitu názoru a tak podobně. To je takový paradox dnešní doby, že? Tak já myslím, že komunisté především prosazují to, co je rozumné a
to, co si myslíme, že je dobře pro občany a pro lidi kolem nás, a přesně to je jeden z důvodů, proč si nedovedeme představit, že tyto věci budou jakkoliv omezovány, protože to není o tom, kdo co jak prosazuje nebo přes koho, to je prostě podle mě o zdravém selském rozumu. A kéž by ho bylo víc, já bych si to přála, protože mi občas velmi chybí, zvlášť co je politice, ale z druhé strany vím, že je ho spousta mezi lidmi a možná nám ho občas je třeba poslat ještě víc tam nahoru, a jestli to tak můžu říct. Při těch debatách různých. Při těch různých debatách. A hlavně jako vracet ty poslance do reality. To je to, co já vždycky říkám, že, a říkala jsem to už, když jsem byla v České poslanecké sněmovně. Možná to teď řeknu už na závěr i vašim posluchačům. Každý z vás má svého poslance, má svého senátora, svého, myslím, takže z jeho regionu většinou. A je třeba těm poslancům a senátorům říkat, co si myslíte, protože oni potom sedí a říkají, nám si vlastně nikdo nestěžoval, všichni jsou spokojení, ono se nic neděje, všechno je v pořádku. A my jsme tak, když jsme třeba bojovali proti umístění amerického radaru, když jsme teď bojovali proti smlouvám o volném obchodu se Spojenými státy nebo s Kanadou, tak jsem vždycky říkala našim lidem, tak běžte za těmi poslanci a řekněte jim, co si o tom myslíte, protože já potom s nimi sedím a oni mi říkají, ty si to vymýšlíš, že se to těm lidem nelíbí, protože nám to nikdo neřekl. Tak prosím vás, já vím, že je to někdy náročné, že to je stojí spoustu vašeho času a možná i rozčílení a naštvanosti, že třeba ti poslanci neodpovídají, ale pokud je nebudete bombardovat, tak budou dál tvrdit, že vaše názory neznají. Sdělujte jim je a velmi otevřeně. Každý má svůj hokejový klub nebo fotbalový klub, oblíbeného zpěváka, herce, tak může být svého oblíbeného poslance nebo neoblíbeného poslance. Ale prostě nějakým způsobem se cítově angažovat, emocionálně angažovat právě v tom, nějakým způsobem s ním komunikovat, stejně tak jako komunikujeme třeba na sociálních sítích s tím naším oblíbeným zpěvákem, hercem a tak dále a tak dále. Ale poslední otázka na závěr. Nápis na vstupních dveřích návštěvnického centra Evropského parlamentu zní: národní suverenita je kořenem všeho zla, kterému v současnosti čelíme. Jediné možné řešení představuje federální unie. Autorem tohoto citátu je britský diplomat Philip Kirk, který se proslavil tím, že těsně před bitvou o Británii v roce 1940 vyzýval Winstona Churchilla, aby se snažil s Hitlerem vyjednat mír. Necharakterizuje tento citát symbolicky snahu Evropské unie převzít postupně veškerou suverenitu národním vládám? Třeba už v Německu se tvrdí například, že 80% přijímané legislativy je z Bruselu. Není právě tento citát pravou tváří představující nebezpečí vzrůstajícího vlivu Evropské unie nebo vlivu, který si Evropská unie snaží přisvojit nebo přivlastnit? Tak pokud by byl, tak by to muselo znamenat, že teda ta reforma musí být ještě tvrdší, ale z druhé strany, jako jasně, jsou tendence a má je třeba francouzský prezident Macron, který dnes bude, teď podepsali tu dohodu o víkendu, takže bude spolupracovat s frakcí liberálů v Evropském parlamentu, ve které je zastoupen hnutí ANO v České republice například, abychom si to ujasnili, jak ty vazby jsou a kdo čí zájmy hájí, tak určitě ten se netají tím, že chce větší federalizaci. A pak je řada státníků, jako je Orbán, ale jako je i Pellegrini slovenský například, ať nejdu daleko, pojďme ke svým bratrům Slovákům, ale jako je třeba, snad pevně věřím, teď chvíli ještě i česká vláda, kteří říkáme ne, už bylo dost té suverenity. Myslím, že pan premiér je v tomhle takový trošku jako ve dvojím ohni, ale za nás, za komunisty říkáme, my to je suverenity chceme víc, protože jestli má Evropská unie být opravdu alespoň trošku užitečný projekt, tak se musí zbavit toho všeho dalšího, co si na sebe nabalila, a má opravdu rozhodovat o těch strategických věcech, má například chránit svoji vnější hranici, to by bylo fajn, aby se na to někteří politici v Bruselu zaměřili místo těch keců o federalizaci, tak aby jsme začali tím, co po nás občané opravdu chtějí, a to je bezpečnost naše vlastní a ochrana vnější hranice Evropské unie, protože máme volný prostor a asi nikdo z nás nespochybňuje, že to každému vyhovuje, když
musí přes tu hranici, ať už z důvodu práce nebo třeba dovolené nějaké, když si na ní našetří složitě, takže nemusí používat ty doklady. Já to třeba vidím na té československé hranici, kde já jsem zažila tu dobu roku 2002, 3, 4 vlastně před vstupem a tam to bylo fakt šílené, když jsme měli hraniční kontroly a třeba babičky chodily na houby, překročily hraniční kámen, teď se z toho dělali strašný virvály, prostě. Když jste museli proclít ty houby, o tom bych se to bylo to slabší, co by museli, ale jasně. Tam to bylo opravdu jako o životních příbězích lidí, kteří se narodili jako Čechoslováci, velmi často měli chalupu na českém území a zahradu na slovenském a prostě takže vidíme ty přínosy, které nám třeba Schengen dal v tom, že prostě i k těm Slovákům můžeme jet bez jakýchkoliv kontrol a dokladů, ale z druhé strany to po nás chtělo tu převzetí té zodpovědnosti, teď myslím po nás jako po Evropské unii za tu ochranu té vnější hranice a to se fakt nepovedlo, takže pojďme přestat řešit více Evropy, pojďme řešit tu, co máme a dát jí do stavu, ve kterém by občané Evropské unie chtěli mít, to znamená do stavu, kdy, a já jsem přesvědčena o tom, kdy opravdu méně znamená více a kdy je důležité se soustředit na některá společná témata, ale nezanášet ten balast do úplně všeho, protože pak se z toho taky všichni můžeme jednou zbláznit. A to já mám občas pocit, že je vlastně cílem těch některých federalistů jako zahltit, prostě otrávit, naštvat, až prostě jednou řeknete, tak si to vemte, tu další nějakou kompetenci nebo tu další odpovědnost. Stokrát nic umořilo vola. Tak nějak. Tak. A tomu bychom, a já pevně věřím, že ty evropské volby v tom květnu příštího roku budou začátkem otočení toho kormidla v Evropské unii a budou začátkem toho, že se tam vrátí racionalita, která dneska je utlačována na úkor různých lobbystů a zájmů a své vlastní důležitosti a budeme opravdu schopni poslouchat nebo mít kolegové, kteří tam budou schopni naslouchat těm lidem a opravdu řešit problémy, které trápí a ne to, co trápí zrovna jejich bohaté kamarády. Uvidíme, zda to kormidlo, kterým se bude postupně otáčet, tak zda to stihneme, jak si my jako Evropa před tím ledovcem, do kterého Titanic nakonec narazil, tak zda to kormidlo bude efektivněji otáčené, takže bude možné ten kurz a směr změnit. Já vám velmi děkuju, že jste si na mě vyhradila čas a pokud budete pro příště, bychom se mohli zaměřit už právě na ústy profilovaná témata, protože třeba 3. října 2018 Europarlament schválil nařízení, kterým se stanoví výkonnostní emisní limity pro nové osobní automobily a ty emisní limity hodlá obhajovat právě s dalšími evropskými institucemi, což se přímo dotýká vaší činnosti ve vyšetřovacím výboru pro měření emisí v automobilovém průmyslu a o tom, proč je tento návrh špatnou zprávou pro český automobilový průmysl, co by se mělo změnit a co budete prosazovat vy z vaší pozice místopředsedkyně jmenovaného výboru, tak to můžeme detailněji třeba probrat v příštím pořadu, ve kterém bychom se zaměřili přímo na tohle, co vy na to. Budu moc ráda, děkuji za pozvání, tu i to budoucí, které snad přijde a ono teda ještě, aby toho nebylo málo, tak my jsme tuhle středu odhlasovali podobné emisní limity CO2 pro nákladní auta a autobusovou dopravu a to bude teda úplně mazet. Tam si myslím, že ono to teda není ještě ukončeno to jednání, ale tam to může znamenat velký problém, třeba i s tím, abychom vůbec k nám tady nedocházelo k blackoutům a abychom vůbec byli schopni se poprat s tím, kolik těch elektroaut a elektroautobusů na trh chceme dostat. A abychom se pobavili zase o té normálnosti a racionalitě, kterou to má mít, a ne o tom, že si nějaké lobby vytvořilo prostě nějakou směrnici. Ono teda v podstatě se všemi energiemi, protože když se tady zaváděl plyn, plynofikace, anebo třeba dřevo, biomasa a tak podobně, tak vždycky na začátku je všechno velmi levné, skvělé, ale potom, když se začne používat obrovská masa lidí, tak se to najednou zdraží a v podstatě se to stane velmi nevýhodným artiklem, no komoditou, jo, co znamená, že aby to nebylo s tímto úplně stejné, s těmi elektromobily, v podstatě je to úplně to též, že? Je to vždycky o tom zdravém rozumu, jako já pevně věřím i tomu, že i ty biopaliva, kdy si někdo možná myslel v nějakém začátku jako fajn nápad a dneska se nám ukazuje, že nám nejenom ničí potravinovou soběstačnost, ale ještě tady ničíme tropické pralesy v Indonésii a kácíme pralesy proto, protože prostě potřebujeme víc a víc palmového oleje do našich biopaliv a tak dále a tak dále, takže ono vždycky, když potom jako když to tu dobrou myšlenku, když chytnete za špatný konec, může znamenat katastrofu a já teda musím říct jeden můj poznatek z Evropského parlamentu, ale asi bych mohla říct, že i z té České poslanecké sněmovny.
oni politici obecně ne úplně rádi přiznávají, že udělali chybu. A já, co jsem pochopila, v Evropském parlamentu není radno jim to připomínat, že ty chyby udělali, a vždycky je to tak, jakože říkají, no ale taky pojďme trochu napravit. Tak když jim řeknete, ale tak to pojďme zrušit, když víme, že je to kravina, tak říkají, počkej, to jako už do toho bylo moc investováno. A to mě trošku děsí, ale protože já si myslím, že každý z nás si musí umět přiznat, že třeba fakt s dobrým úmyslem nikoho nepodezírám, tak prostě způsobil něco, co způsobit nechtěl. A myslím si, že to je ukázka toho, že bych byla ráda, kdyby se třeba i v Evropském parlamentu, ale především v Evropské komisi ti politici vyměnili a opravdu tam začal vládnout ten zdravý rozum, který si třeba i v ten daný moment bude umět říct a dost, prostě tohle se nepovedlo, nevychází to, dělá to hůř, než jsme si mysleli, tak se od toho pojďme oprostit, byť s tím, že si budeme muset stoupnout před tu veřejnost a říct, byla to blbost. Ale lepší říct, byla to blbost, než to, aby to všichni pochopili za 20 let, ale za to, že nás to bude stát obrovské miliony. Tak přijme si mnoho sebereflexe v rámci struktur Evropské unie. Místo předsedkyně strany KSČM a poslankyně Evropského parlamentu Kateřina Konečná byla naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Kateřino, my vám moc děkujeme a mějte se krásně. Já děkuji za pozvání a budu se těšit někdy příště a moc zdravím vaše posluchače. A já pevně věřím, že ti ještě zdravý rozum mají, tak aby jim co nejdýl vydržel. A nebuďte skeptičtí, buďte optimističtí, protože tady nejkrásnější svátky v roce jsou před námi a já pevně věřím, že si je všichni užijete tak, jak nejlíp to půjde. Teď nebuďme euroskeptičtí, já jsem si chtěl trošku lípnout, že v Bruselu Vánoce nám zrušili vánoční stromek minulý rok. Já nevím, my ho doma teda pořád máme a dokonce nám roste v květináči, takže ho jenom přenesu jako z terasy do bytu, takže to pro mě není problém, ale můžu říct, já nevím, jestli zrušili nebo nezrušili vánoční stromek, ale teda vánoční výzdoby už je všude až moc, proto jsem si na to vzpomněla, protože když se tady u vás dívám z okna, tak to vypadá spíš na hezký podzim, ale ony se nám blíží, ale já jsem spíš chtěla říct, že je to ten čas, kdy člověk má čas být s tou rodinou a ona, ta rodina, je v konečném důsledku vždycky to nejdůležitější v životě každého z nás. Tento i ostatní pořady na Svobodném vysílači si můžete stáhnout nejenom v našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit rovněž i na náš YouTube archiv, kde se můžete stát odběrateli našich pořadů. To by bylo vše pro dnešek. Přeju vám krásný zbytek dnešního večera. Doufejme, že se vám rozhovor s paní europoslankyní líbil a budeme se snažit, abychom někdy pokračovali i v dalších tématech. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký poslech dalších pořadů a příště se těším na slyšenou.